To víš. To je ale dobrý. To je to ňamka. Co s ní? To je to ňamňa. Ňam, Ty do toho korňák dala tomu. No, docela to baští, no. To je to dobrý. Ňam, ňam. No jasně, ňam, ňam. Ňamka je to. Řekni, koukej, babi, jak papáme. No, teď je to dobře. Ňamka. Ty jsi našla šlupku, víš?